máte přežvaný, pokud ti budu pustit. To neznajde z tebe. To dolů. Ne, jen nový. Ale já to Maria udělat. Jak to má udělat? Ale ale přijde. Maria, ale on je mladý, já budu muset říkat, ale mladý. Táta, Angana. Ale já si kusím, to mají pájí. Ale nejsem mám jak si tady jak ružičková. Simono! Já to kolik špek. Ale pojďte kolik pojedete vy jako do království, pane, to na čem budete doma? Pojďte jdeme všichni vlakem, banda. Oni jsou víc, ale na nic, ne tam důchodci, nejste důchodci. Také v kávuce. No, jdeme všichni vlakem. Ale prostě pojďte to je dvakrát to, ne? Keď si kúpime skupinovú jízdenku, za nás to Stojí vyjde víc. niečo. Zvedně 5 lidí. Simono! To budeme víc. A kdybychom jeli 10, tak na to nebude stát nic. Máme. Nejedeme. Tak, Vemte si lůzku, ne? Jak to to je možná. Aňu, Je, ať vytáhne na holku. Hlavně zostane si věci špůj a spůlka by taky Jak se dal slovo? Já si ona kouří, rakovina. Už máme, já nevím. Už ji nepuse. Renečku! No, zabav tu. A i dětka, všechno. Ty tam co máš? A věra! Ona přišla tu. Tak to ty vole, nemá kozy, jo? Jestli kouří i dětka. No právě, tak já nejdu. Já mám Je tak, to bude dělat tady zvlášť to auta, tady nebudou koupit. To už nekonce. Tady se bude dělat fotka, tam fotka. Zavolejte. Jo, dáme. To bude jistý. Všichni si to chcete hezky podívají. A ona zpívá dobře. Ona, ano. Telefony, zavolejte. Simono. Ona má šíř. Ty si já šíř dostal. Marina zavolej bejci, vola, tak mají nějaká dále. A kula. Děku. Papa. Se bojí, ne? Za to vás nasi. Hejme. Koukám na Renečka, ty si to stavíš. Jak ten dvě piva. Reni, já stavíš. Že s vámi pak jde puštění. Jdeme, ne, o tube, a jdem. No, kde je? Ona má šíř. Co mi vám? Ale to tam je, Jo, na zábavě kelujete.